Ahoj, zdravíme vás a vítejte po dlouhé době zase na našem kanále. Dneska jsem narazila na kvízy o psech. Myslím si, že internetové kvízy a dotazníky asi moc nemá cenu představovat. Zkrátka mají za úkol vás buď to pobavit, nebo ověřit vaše znalosti, dovednosti a podobně. Tento kvíz má za úkol ověřit právě naše znalosti o psech. A já jsem se rozhodla rovnou zapnout kameru a řekla jsem si, že by to mohla být skvělá příležitost, abychom se otestovali všichni společně dohromady. Tady tento dotazník vidím úplně poprvé, budu ho taky dělat úplně poprvé, takže můžete odpovídat se mnou a já věřím, že se třeba i něco nového dozvíme. Jo, a potom jsem taky našla jeden dotazník na téma se psy podle Veroniky. Na ten jsem teda opravdu upřímně zvědavá. Tak pojďme na to. Psí kvíz. Tento velký psí kvíz prověří tvé znalosti nejen o chování psa. Kluci, můžete si lehnout? Ať lehni. Tak, Medičku, taky si lehni. Vlezete se? Jasně, že se vlezete. Dobrý, super. Jdeme na to. Tak, spustit kvíz. To je otázek. Tak jo, první otázka. Co psi nesmí jíst? Tvarušky, čokoládu, mrkev nebo rohlík? Já doufám, že odpověď na tuhle otázku všichni víme, i když kromě mrkve asi není žádná z těchto věcí úplně nějak vhodná pro pejska, tak pejsci samozřejmě nesmějí jíst čokoládu. Tak, výborně. Hurá, správná odpověď. Další otázka. Proč pes vrtí ocasem? Napodobuje mávání ruky u člověka, je to instinkt, sám neví proč, je přátelsky naladěn, má radost a je šťastný. Tady bych zvolila odpověď, že je přátelsky naladěn, má radost a je šťastný, ale pozor, pokud se koukáme na vrtění ocasu jakožto na komunikační signál od psa, tak pokud přijde vrtění ocasu třeba v kombinaci s tím, že se pes krčí, má sklopené uši dozadu, tak to je naopak známka nějaké nejistoty, případně strachu. Tak, zkusíme zvolit tuto odpověď a je to správná odpověď. Druhý bod. Pomocí jakého smyslu si psi nejvíce vybírají jídlo? Chuť, čich, zrak anebo sluch? Tak, podle sluchu asi určitě ne. Podle chuti, budiš, zrak, to asi vůbec ne, takže zkusíme zvolit čich. Jaký pes se pravděpodobně dožije nejvyššího věku? Nejpravděpodobněji se tady podle tohoto dotazníku dožije nejvyššího věku Fenka, malého plemene, a já bych s touto odpovědí určitě souhlasila. Jdeme dál. Proč pes zrychleně dýchá? Je vyčerpaný z důvodu ochlazení nebo má velkou žízeň? Odpovědí na tuto otázku je, myslím si, odpověď z důvodu chlazení. Lidé, když se potí, tak pot vyměšují pomocí pórů na kůži, ale pejsek tuto možnost nemá, takže pejsek se právě chladí tím, že vyplázne jazyk a zrychleně dýchá. Jdeme na to, zvolíme Bčko, je to správně. Ve kterém věku se u psa objevuje trvalý chrup? I když toto může být velmi individuální, znám pejsky, kterým chrup začal vypadávat třeba až mnohem později, tak si myslím, že ten průměr je okolo 5. až 6. měsíce. Tady u této otázky bych se rovnou zmínila o častém dotazu a problému všech majitelů štěňátek, proč to štěňátko tolik kouše, proč mě pořád tahá za vlasy, za oblečení a podobně. Je to samozřejmě proto, že štěňátko má neustálou potřebu něco zkoumat a s něčím si hrát. No a protože na rozdíl od lidí není schopno nic uchopit rukama, používá ke všemu svoji pusu a své zuby. Pokud tento problém se štěňátkem řešíte, tak samozřejmě nejlepší je převést pozornost štěňátka na hračku, přetahovat se, aportovat a tak podobně, ale většinou právě potom, co se pejskům ten chrup vymění z mléčných zubů na ty trvalé, tak tento problém pomine. Proč se pes točí do kruhu před ulehnutím? Tak teď si upřímně nejsem jistá. Sice moji kluci to dělají také. Asi více teda Merlin. Merlin se určitě točí do klubíčka více. Zejména když jde na svůj polštář, tak on přijde na bílý polštářek, dvakrát se zatočí, až potom si lehne. U Akima jsem toto chování asi už dlouho neviděla. Co byste zvolili? Já asi zkusím tipnout. Nemůže si vybrat správnou polohu. Naopak, myslím si, že psům je docela pohodlně v tom kolečku, v tom kruhu. Zkusím vybrat, že je to místo už obsazené. Tak. Výborně, ale to byl tip docela. Proč pes ukazuje bříško? Tady bych zvolila, že jde o projev přízně a podřízenosti, protože bříško je pro pejska jeho nejcitlivější místo. Takže pokud vám pejsek ukazuje svoje bříško, znamená to, že vám opravdu věří. Zkusíme, jestli je to opravdu tak.
Je to tak, jo, je to dobře. Čím pes signalizuje dominanci až agresivitu? Vztyčeným ocasem, staženým ocasem, zdviženou přední nohou anebo zalehnutím? Stažený ocas naopak ukazuje, že pejsek se bojí, že je mu nepohodlné. Takže bych zvolila Ačko, vztyčený ocas. Jakým způsobem většinou psi dávají vědět, že se potřebují vyvenčit? Přinesou vám ruličku toaletního papíru, to vůbec není špatný nápad. Přinesou vám hračku, začnou čichat k zemi nebo se točit do kolečka. Zvolím Cčko, jo, merličku, ježiš, vy jste unavení, kluci. My jsme byli na dlouhé procházce. Takže já zvolím Cčko, začnou čichat k zemi nebo se točit do kolečka. A opět zmíním, že tady tohle je skvělý pozorovat, pokud máte například štěňátko, protože štěňátka se s vámi určitě snaží neustále komunikovat, dávat vám signály. A pokud například jste zrovna ve fázi, kdy pejska učíte, aby se venčil venku, je super pozorovat právě takovéto způsoby komunikace směrem k vám, tedy točení se, čichání, spoustu pejsků chodí ke dveřím a dávají vám tak vlastně najevo, že se potřebují vyvenčit. Cčko? Mě nešlo kliknout. Proč pes zívá? Když lidé zívají zejména, když se jim chce spát, když jsou ospalí, tak u pejska je to opět další z koněšivých signálů a znamená právě odbourávání stresu. Když pejsek doma udělá loužičku, je dobré mu v ní vymáchat čumák. Já doufám, že v dnešní době už všichni zvolíme odpověď B, tedy jde o rozšířený mýtus. Pokud by člověk na svém pejskovi jakýkoliv podobný způsob výchovy v uvozovkách praktikoval, tak to bude vést jen a pouze k tomu, že pejsek z něho bude nervózní, nebude mu rozumět a bude se ho bát. Takže jde o rozšířený mýtus, doufám, že je to správná odpověď. Blížíme se ke konci úspěšně. Proč se pes ve spaní o tebe opírá? Tady si nejsem jistá ani z jednou odpovědí, protože to určitě není tak, že pokud s vámi váš pejsek nechce spát v posteli, tak vás nemá rád. Naopak Medlin je milovník postelí, gaučů a všeho podobného a vydržel by tam ležet opravdu hodiny. Ale Akim například nemá moc rád pobyt v posteli ani na gauči, protože je mu tam horko a moc dlouho tam nevydrží. Ale určitě to neznamená, že by pejsek, který nerad leží na gauči nebo v posteli, vás neměl rád. Když pes spí skroucený do klubíčka, znamená to? Tipnu si Cčko, i když váhám mezi Ačkem a Cčkem. Tak jo, tak správná odpověď je Ačko, je hodně unavený. Ups. Může pes od člověka chytit rýmu a kašel? Ano, ale jenom ve výjimečných případech a výjimečných typech virů. Proč někdy psi žerou trávu? Merličku, otázka o tobě. Ono, to je přesně na tebe. U Merlina bych řekla, že by to bylo Bčko, mají hlad, protože on prostě... Říkáme mu ovečka, tak, abych to upřesnila. Ale nejčastější důvod je právě důvod nevolnosti. Potřebují si pročistit žaludek. No, klikni. Tak. Jak často je třeba krmit 8týdenní štěně? Osobně bych toto štěňátko krmila klidně i 5krát denně. Ale znám lidi, kteří krmí 4krát denně. Já bych každopádně zvolila 4krát až 5krát denně. Vyhodnocují výsledky. Určitě mi napište do komentářů, jak se vám tady tento kvíz líbil, pokud jste si odpovídali se mnou na otázky, tak třeba pokud vás nějaká odpověď překvapila. No a teďka se pokusím najít ten kvíz, který se týká sepsy podle Veroniky. Tak, Veronika Knejpová vytvořila tady tento test. Verčo, zdravím tě a děkuju ti. A jdeme na to. Jakou má barvu pleti? To bude asi otázka na mě. Modrá, bílá, béžová, černoška, červená. Občas červená, když je mi horko. Modrá ne. Tak snad bílá, béžová. Kolik má odběratelů 21.1.2019? Tak to netuším. Tyjo, no to je 2 roky zpátky, kolik jsme mohli mít. Nevím, nevím. Takže nevím. Jak se jmenuje její dítě? Vojta nemá dítě, Anička Simonka. Tak prosím vás, já nemám dítě. A to je boží. Kolik natočila videí? Tak
3 to určitě není, bylo by to určitě více než 3. 54, 62, nebo nevím. Nechce se mi dávat zase nevím. 54 dám. Má přítele, ano, ne, no přece mě nevím. Jaká byla otázka? No přece mě, to je jasné. To je úplně jasné. Jak se jmenují štěně? Merlin, Jessie, Fifi a Kim. To byl Merlonek, štěňátko. To byl Merlonek, ještě malinký pejsek. Jak dlouho je to od doby, co natočila video Mám štěňátko, vítej Merline? Fakt mi připadá, jako by to byl jeden den. Kimku, jakou mám barvu vlasů? Duhová, blond, hnědá, zrská. To je hnědá, to je jasná hnědá. Kdy vydává videa? Momentálně to je bohužel každý měsíc. Ale má to být každou sobotu ráno. A já bych se k tomu chtěla vrátit, takže sobotu ráno dám. To je původní plán. Kde žije? V Indii, v Americe, v České republice, nevím, na planetě Zemi. Jasně, že v Česku. Jak se jmenuje její druhý pes? Akim. Ano, Akim slyší na to, takže to bude určitě. Akim. Má kočky. Ano, nevím, ona sama je kočka. Ne, já kočky nemám. A ani to neplánuji. Je to kluk nebo holka? Teenager, nevím, oboje kluk, holka. Já jsem pravá, nefalšovaná holka, kamarádi. Teď si musím vytvořit účet, ježíš. To je jako fakt. Ach jo. Výborně, 27 získaných bodů, 9 správně a 4 nesprávně. Tak já myslím, že dobrý docela. Moc vám děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, opravdu mě bavilo, kvízy mě bavily, doufám, že i vy jste se třeba něco dozvěděli, naučili, nebo že jste se zkrátka pobavili a příjemně si odpočinuli. Budeme moc rádi, pokud nás podpoříte odběrem na náš kanál, napíšete dolů nějaký komentář a budeme se na vás těšit zase příště. Ahoj! Jaro se blíží.